Ahoj, mé jméno je Kateřina Grigerová, jsem studentkou 5. ročníku a dnes bych vám ráda řekla něco o své vědecké stáži, kterou jsem absolvovala na Tchaj-wanu. Na začátek, trochu na navnadění, jsem si pro vás připravovala fotku Taipei, hlavního města Tchaj-wanu, která je focená z nejvyšší budovy Tchaj-wanu, donedávna nejvyšší budovy světa, Taipei 101. Ale teď už pojďme k těm faktům. Sama jsem si pro vás připravila informace, které mě samotnou předtím, než jsem na nějakou podobnou stáž vycestovala, zajímaly. Ráda bych vám tedy sdělila, jak se na podobnou stáž dostat, proč třeba já jsem si vybrala právě Tchaj-wan, jak je to se s vědeckou stáží, když třeba vy sami nejste úplně experty nebo profíky v laboratoři, jak to je s jazykovými dovednostmi a jazykovou bariérou, kolik to stojí a co vám to přinese. Já jsem svou stáž absolvovala v genetickém centru na China Medical University Hospital v Taichungu, tedy na Tchaj-wanu. Tuto stáž jsem absolvovala díky IFMSA, Mezinárodní organizaci studentů, která má mimo jiné pobočku také na naší fakultě. Tato stáž byla bilaterální, tedy když já jsem vycestovala na Tchaj-wan, student z Tchaj-wanu přijel sem do České republiky. Díky tomu, že ta stáž byla po 2. ročníku, tak jsem měla na stáž vědeckou, buď klinická stáž je možná až po absolvování 3. ročníku. A právě to, že ta stáž bude vědecká, mi dělalo jedny z největších obav. Neboť já sama jsem si nebyla úplně jistá na to, jak to v laboratoři bude fungovat a co tam přesně budu dělat. Nicméně jsem se zapsala do projektu, který byl pod záštitou genetické laboratoře. Měla jsem štěstí, že jsem měla skvělého školitele a výbornou kotutorku, kteří se mi v průběhu celé stáže, která trvala dohromady 4 týdny, vlastně každý den věnovali. Já jsem měla za úkol, nebo respektive pod dohledem jsem si mohla vyzkoušet, jaké to je, jak si separovat hepatocyty, následně vytvářet pasáže, kultury a subkultury, které jsem následně mohla sledovat pod mikroskopem. Jsem měla opravdu velkou radost, když jsem poprvé viděla, jak se celá subkultura dále rozšířila a mohla jsem všechny buněčné kolonie počítat. Krom toho mi má školitelka a školitel připravili také spoustu různých, ale o nic méně zábavných úkolů, jako například, než mi odebrali krev a já jsem si pak sama zkusila separovat svou DNA, nabarvit ji a potom si ji odvést domů v malé skleněné lahvičce jako suvenýr. Dalšími otázkami bylo, zmínila jsem, jak jsem se na stáž dostala. Otázka, která mě třeba dříve napadla, bylo, proč zrovna na Tchaj-wan, do země v daleké Asii. Nicméně já jsem měla přátelé, kteří tam měli přede mnou a neustále vychvalovali to, jak byl Tchaj-wan úžasný zážitek, co se tam naučili a jak to bylo skvělé a já toto mohu jen potvrdit. Nejen, že mi to dalo nové obzory, co se týče práce v laboratoři, dostala jsem se také do nemocnice jako součást právě toho genetického týmu, ale viděla jsem také spoustu věcí na Tchaj-wanu jako krajiny a podobně. Bylo to skutečně zážitek. Co se týče jazyku, tak já mandarinštinu tady neovládám, ale komunikace v nemocnici i na univerzitě všude probíhala v angličtině a naprosto bez jakýkoliv problémů. Nebyla to však jen práce v laboratoři. My jsme měli velmi bohatý program, jak během víkendů, tak i během jednotlivých odpolední a večerů. Nás dali dohromady jakožto studenty z celého světa. My jsme se tam poznali navzájem, společně jsme potom cestovali, de facto jsme procestovali celý Tchaj-wan křížem krážem. Ráda bych vypíchla například zážitek, kdy jsme měli jakési soustředění čínské medicíny, které nám připravili místní studenti. Mohli jsme si například na sobě zkusit akupunkturu, nebo jsme viděli, jak vypadá lékárna čínské medicíny. Sami jsme potom vlastně cestovali opravdu, kam to šlo. Já bych ještě ráda zmínila k Tchaj-wanu, že nejen, že to je země tady, která stojí za návštěvu, neboť na jedné straně jsou opravdu vysoké budovy, mrakodrapy, to obrovská metropole, a na druhé straně naprosto nádherná krajina.
No a další otázkou, která mi taky vrtala hlavou, bylo, kolik to stojí. Já jsem za svou stáž, po vlastně tom, co mi byla přidělena, zaplatila poplatek 9 000 korun, díky čemuž jsem poté na Tchaj-wanu měla garantováno ubytování po celou dobu toho pobytu a následně jsem dostala ještě kapesné, které vlastně vystačilo tak na jedno to hlavní jídlo každý den. Zbytek, tedy nějaké ty svačiny, výlety, to bylo vlastně čistě na mé útratě. A co se týče letenky, tak tu jsme tady platili předem, nicméně díky fakultním fondům a možnostem je možnost část těchto peněz také získat zpět. No a otázkou, co mi to přineslo a jestli bych to doporučila dále. Ten měsíc na Tchaj-wanu byl jeden z nejlepších měsíců v mém životě. Nejenže mi to dalo úplně nový pohled na medicínu, jak se dělá jinde ve světě, také jsem si zkusila, jaké je to pracovat v laboratoři. Získala jsem přátelé, se kterými jsme i nyní po těch 3 letech stále v kontaktu a strašně ráda na to stále vzpomínám, takže mohu jen doporučit. A rozloučila bych se s obrázkem na Taipei 101, tedy nejvyšší budovu Tchaj-wanu. To je za mě všechno. Děkuji za pozornost a kdybyste měli jakékoliv dotazy, určitě mě neváhejte kontaktovat. Ráda zkusím vše zodpovědět. Ahoj.